Úplněk ve znamení býka, dne 31. října 2020. Zdravím všechny svoje příznivce, a to jak ty stávající, tak nově příchozí u této karetní predikce, která se vztahuje k úplňku ve znamení býka, které proběhne dne 31. října 2020. V tomto tarotovém výkladu jsem se zaměřila na to, jaké energie sem budou přicházet a jakým způsobem by bylo dobré je zpracovat. Takže první karta je tady Esoholí. Esoholí v podstatě představuje příležitosti. Jakým novým způsobem my můžeme získávat energie ve svém životě? Jsou to příležitosti nového, blahodárného světla, které sem proudí a záleží jenom na každém člověku, zda si toto světlo pustí do svého života. Je totiž stále hodně lidí, kteří se drží těch starých programů, na které jsou v uvozovkách zvyklí. A i když jim tyto programy už vůbec nic nepřinášejí, tak tito lidé pořád doufají, že se něco vrátí do starých kolejí. Tak vás musím zklamat, nevrátí. Všechno bude totiž úplně jinak. Esoholí představuje energii vitality, energii životního elánu. Je to taková ta síla, která nás žene dopředu. A vlastně při úplňku v býku vy máte možnost načerpat novou sílu, ale už z jiných zdrojů, než na jaké jste byli zvyklí. Není ani náhoda to, že ten úplněk, který teď bude v sobotu 31. října, tak v podstatě probíhá v období, kdy začínají dušičky a je tady možnost komunikovat s našimi předky. Je tady dokonce možnost zavolat si svoje předky, kteří dokázali plně stát ve své vnitřní síle a požádat je o radu. Protože spousta lidí bohužel ještě nestojí v té vnitřní síle naplno. A tím pádem se jim dějí v životě věci, které nejsou zrovna příjemné. Já tady ještě u té karty Esaholí vnímám i to, že tam svítí slunce a je tam vidět motýlek. Ten motýlek představuje takovou tu lehkost bytí a zároveň je poslem jakési transformace, protože než se zrodí motýl, tak vlastně se musí housenka zakuklit a prochází určitými vývojovými stádií. A stejně tak my potřebujeme projít určitými vývojovými stádií, abychom přišli vlastně k tomu skutečnému jádru své duše, abychom našli, co ta naše duše potřebuje. Proto já říkám vždy svým klientům, aby se ptali, té svojí samotě, která teď hodně vycházela v těch předchozích výkladech, aby se ptali, odkud jsou, odkud pochází, co je jejich posláním, jak ho mají naplňovat. Nebo když si neví rady s nějakým problémem, tak aby se ptali, jaký je jejich další správný krok. Nebo třeba mohou zjistit, jaký je záměr té jejich duše. A právě úplněk vám nabízí příležitost odevzdávat vlastně všechno staré nepotřebné, to, co už vám neslouží, všechno odevzdávat. A propojit se s těmi předky, to je
opravdu takové hodně klíčové. Řekla bych, že tento úplněk v tomto směru bude hodně, hodně silný. Dále to znamení býka podporuje všechny věci, které se týkají materiální úrovně. A já tady vnímám to, že je dobré odevzdávat všechno, co už vám neslouží, i různé programy. Například hodně lidí žije s programem chudoby. Tento program je nutné eliminovat, abyste byli schopni se propojit s tím zdrojem té hojnosti toho celého vesmíru, protože ta vaše božská jiskra, když se tam napojí, tak zjistíte, že tam jste doma. To je to, co vy potřebujete. Další karta je tady hvězda. Hvězda ukazuje právě na to, že ty vaše kroky, pokud budou mířeny přímo ze srdce a ten váš záměr bude čistý a laskavý, tak je vám požehnáno. Protože když se podíváte na tu kartu, tak je tam jedna obrovská hvězda. Uprostřed takového pomyslného kruhu nebo ohrádky 7 hvězdiček. A mně tam jde hodně informace, že se to propojuje s jednotlivými oblastmi v našem životě. Protože my máme několik čaker, to je pravda, ale 7 se uvádí jako těch hlavních. A právě tady těch 7 hvězdiček podporuje všechny ty oblasti v tom našem životě. Všech těch 7 čaker. Je tady vidět i pták ibis. A pokud si dobře vzpomínám, tak vlastně Thoth, to byl egyptský bůh, ten měl právě hlavu tohoto ptáka. A jeho moudrost nás dokáže neskutečně obohacovat, takže je možné, že někteří z vás se budou propojovat tady s tímto egyptským bohem a budou čerpat od něj určité znalosti a vědomosti a informace. Další karta je svět. Svět představuje možnosti a příležitosti na všech úrovních vašeho bytí. V podstatě se vám otevírá celý svět, dalo by se to tak říct. Když si všimnete, tak je tam jelen, lev, orel a člověk. Jelen symbolizuje zemský element, lev symbolizuje ohnivý element, orel symbolizuje vzdušný element a ten člověk symbolizuje element vody. Je to proto, že člověk má tu intuici. A intuice pochází ze srdce. V podstatě srdce vyrábí emoce, jako jsou radost, láska, naplnění. A od toho se odvíjí právě tady ta karta, že je to naplnění na všech úrovních. Ale je to příležitost k tomu naplnění. Pozor, nepleťte si to. Je to příležitost. V podstatě se vám otevírají nové možnosti a příležitosti. Tady k tomu mi jde zajímavá informace pro některé jedince. Abyste skutečně zjistili to, co z toho starého už vám neslouží, abyste se s tím důstojně rozloučili a odevzdali to a začali vnímat ty jiné a nové možnosti. Možná, že bude u některých potřeba i rekvalifikaci. Každý to bude mít zkrátka nastaveno jinak. Ale věřte, že když se propojíte s tím vaším vedením, s tou vaší intuicí, tak se vám skutečně nabídne ta možnost, jak byste měli dál pokračovat. I co se týče toho, třeba když jste přišli o práci, nebo že si nevíte rady, jak máte dál postupovat a podobně. Toto je vlastně karta takových obrovských možností. A já vždy říkám, že tam cítím to, že se vám otevírá celý svět.
Ta další karta je sedmička mečů. Sedmičce mečů se někdy přezdívá karta zloděj. Meče symbolizují naše myšlenky. Když si všimnete, tak ten muž má v té své torně nebo v tom svém vaku 5 mečů. A za ním na té cestě zůstaly ještě 2 meče. O co tady jde? Ta karta v podstatě zobrazuje vaše strachy. Ono se není v této době čemu divit. Pochopitelně, protože vy máte strach opustit to staré, na co jste byli zvyklí. A domníváte se, že vlastně už žádné jiné řešení není. Že tady to, kdy jste v podstatě izolovaní od veškerého dění, od veškerého světa, takže je pro vás konečná. Ne, není to tak. Ty 2 meče představují řešení, jak ven z této situace. Takže to znamená, abyste si uvědomili, že ten váš strach vás jenom stahuje dolů do nižších vibrací. Strach má totiž nízkou vibraci a láska má vysoké vibrace. Takže je na vás, kterou tu vibraci si zvolíte. Je to na vás. Ale říkám znovu, to řešení tam je. Nemá smysl vykládat si, že už je na to pozdě, nebo že na to nemáte, že si prostě nevěříte a nemáte na to. Ne, máte. Ten život by vám to do cesty nedal. Ale protože vám to do cesty dal, tak vězte, že na to máte. Tady je důležité, čemu věříte. Jestli tomu pozemskému a jestli věříte tomu, co se vykládá v médiích, anebo věříte sobě a tomu božskému. Zase to nechám na každém z vás. Další karta je 2 pohárů. Je to karta z úrovně emocí a ukazuje na partnerství, ukazuje na společnost, společenská setkání. Může to být také uzavírání různých smluv. Když se tak ještě na tu kartu dívám, tak mi tam jde informace pro některé jedince, že je možné, že když opustíte ty staré vzorce chování, tak konečně potkáte toho pravého partnera nebo partnerku. A vlastně ukazuje se tam krásně to, že ty emoce, které vychází ze srdce, tak jsou blahodárné a očistné. Nejenom pro jednotlivce, ale vlastně pro více lidí. Třeba i pro toho partnera či partnerku, se kterým žijete nebo se chystáte žít. A stejně tak potom, když vy jdete jako ten pár příkladem ostatním, tak zase oblažujete tady tím vaším vnitřním světlem i ty ostatní. Tak, posuneme se na tu spodní řadu. Tam je na první pozici karta 5 pentaklů. 5 pentaklů v podstatě ukazuje na hmotné strádání, hmotnou nouzi, ukazuje na problémy ve hmotě. No ale já tu kartu vnímám tak, jakože je to takový vyzývatel, že vás vlastně varuje, abyste byli opatrní na to, čemu věnujete tu vaši pozornost. Abyste věnovali tu pozornost výhradně sobě a napojení na ten vesmírný zdroj, protože jinak hrozí, že když vy budete tu pozornost a tu vaši důvěru vkládat úplně někam jinam, tak tam hrozí, že vlastně ztratíte to božské napojení na ten zdroj hojnosti. Když si všimnete, tak tam je dole v pravém rohu taková sněženka, která tam vykvetla někde v tom nehostinném prostředí, kde je samý sníh. A ta sněženka je poslem jara. To znamená, že ona
dokáže i v tak nehostinném prostředí fungovat, aniž by měla strach. Ona potřebovala hodně odvahy k tomu, aby dokázala vykvést tady v tom nehostinném prostředí. Skutečně hodně odvahy. A po vás se také chce, abyste našli v sobě nějakou tu odvahu, kterou tam vydolujete. A uvědomili si, že vlastně není nutné být závislý na něčem, co už se rozpadá. Ale důležité je, abyste si vytvořili vlastní zdroj. Svůj vlastní zdroj a z toho se naučili přijímat. A hlavně dovolili si to přijímat. Další karta je desítka pentaklů a ukazuje na naplnění na hmotné úrovni. Symbolizuje to skutečnou hojnost na té hmotné úrovni. Takže pokud vy se skutečně propojíte s tím zdrojem celé hojnosti v tom vesmíru, který je všude kolem nás, tak si dokážete do vašeho života přitáhnout to bohatství. To je vlastně karta, která odráží tu vaši schopnost, jakým způsobem komunikujete s tím vaším vnitřním vesmírem a s tím obrovským vesmírem, který je všude kolem nás, protože to vaše nastavení vám odráží ten obrovský vesmír a podle toho vám také posílá tu hojnost do vašeho života. Další karta je mák. A mák ukazuje na možnosti tvoření. Je tam ale podmínka, je potřeba smíchat všechny atributy takovým způsobem, aby byly v rovnováze. Takže je potřeba tam nalézt ten správný poměr a smíchat tam vlastně všechny ty oblasti, které ten mák tam má. On tam má všechny atributy. Má tam hůl, má tam pohár, má tam meč, má tam pentakl. Takže všechny tyto atributy smíchat dohromady. Já bych řekla ještě k tomu tolik, že pro některé jedince je tady vzkaz, abyste si uvědomili, že ta hojnost, kterou vám vesmír poskytuje, tak se netýká jenom té hmotné úrovně. Ona se týká dalších jiných věcí. Ona se týká také emocí, protože hojnost je i to, když máte víc radosti. Ona se tady ta karta dotýká také vašich myšlenek, protože pokud máte krásné a pozitivní myšlenky, které vás vlastně vedou do té lepší budoucnosti, tak to je také hojnost. Pokud máte více energie, to je také hojnost. Takže zkuste si uvědomit, že to, že budete těmi tvořiteli, neznamená, že budete nutně přitahovat jenom to finanční bohatství, to hmotné bohatství, ale budete si přitahovat i to ostatní bohatství na všech ostatních úrovních. Další karta je osmička holí. A osmička holí je karta rychlosti. To znamená, že něco proběhne hodně rychle. A to tak rychle, že se mnozí nebudou stačit ani divit. K této kartě bych dodala jenom to, že se týká energie samotné. A víc asi si doplňte sami, protože u každého to bude jinak. Poslední karta je desítka mečů. A meče, jak už jsem zmiňovala, jsou o našich myšlenkách. Desítka mečů ukazuje na jakési ukončení nějaké životní etapy, která už nám vlastně dosloužila. Je to něco, co už nám dosloužilo a my se s tím vlastně loučíme. Je to uzavření nějakého cyklu, vystoupení z nějaké cyklické škodlivé závislosti.
A je to na úrovni našich myšlenek. To znamená, že už se nebudete chtít dál zabývat nějakým problémem, který jste dlouhodobě řešili. A já věřím tomu, že to bude tak, že vy si uvědomíte, čemu máte skutečně věřit a obrátíte tu svoji pozornost sami na sebe, na svůj vlastní rozvoj, protože to je pro vás teď nejdůležitější. A věřím tomu, že naleznete ve svém srdci skulinku, která vám umožní, abyste tvořili, protože tady ta tvořivost, ten mág je také tvořitelem, když to tak vezmete. Tady ta tvořivost je vlastně teď pro tuto těžkou dobu tím nejklíčovějším a tím nejzásadnějším. Takže tvořte srdcem. Tak, posuneme se na další výklad, ten je z Osho Zen Tarotu. A já jsem tady vlastně položila otázku, na co bychom se měli zaměřit právě u toho úplňku v tom bíku. No, je možné, že hodně z vás bude prožívat jakýsi smutek. Bude to smutek duše, kdy ta duše vlastně bude chtít navrátit ty staré struktury, jenomže to fakt už nepůjde. Už to nepůjde, protože nám se to vědomí postupně otevírá a jak si uvědomujeme, že jsme vlastně žili v té závislosti. Možná někteří budou smutní z toho, že si vlastně uvědomí, že žili v té závislosti na tom systému, který nám tady teď prostě se hroutí. Tam bych řekla jenom to, že ten smutek je vlastně důležitá etapa vašeho vývoje. Je to důležité pro vývoj vašeho vědomí. Na nevědomé úrovni je karta izolace. A izolace v podstatě představuje zkostnatělý postoj k něčemu. A také to představuje to, že když si všimnete, tam je vlastně taková ledová kra, která má lidský obličej. A pokud to vidíte dobře, tak on vlastně pláče. Ta bytost pláče. No a slzy, to je slaná voda, stékají přímo do té oblasti, kde pomyslně by ta bytost mohla mít srdce. A vlastně rozpouštějí ten led. Takže tam to půjde hodně hluboko do emocí, kdy si lidi uvědomí, a zase slzy, smutek, jo, pěkně to navazuje, kdy si lidi uvědomí, že už nechtějí žít tak, jak žili. Ano, bude jim z toho smutno, ale na druhou stranu se v nich probudí jakási touha něco změnit k lepšímu. A to je právě účelem tady té transformace. Na vědomé úrovni je karta minulé životy. Tuto kartu v podstatě vnímám tak, že je nutné pročistit rodové linie. To, co pořád zmiňuji dokola a zmíním to znovu, protože je tady spoustu nových lidí, kteří to potřebují slyšet. Pokud nebudete mít vyčištěny rodové linie, to znamená, že nebudete stát naplno ve své vnitřní síle, ať už jako žena nebo jako muž, tak vám ten život bude vlastně hodně házet v uvozovkách, házet klacky pod nohy. Nebo vy budete mít ten pocit, že vám háže klacky pod nohy. Protože budete k sobě přitahovat neustále situace, které jsou obtížné, těžké. No a tak proč byste měli pořád chtít k sobě přitahovat nějaké těžké, složité životní situace anebo nějaké utrpení, když je tady možnost si to krásně pročistit? Třeba když je ten úplněk v tom bíku, tak se hodně dá pracovat se zemí. A můžete třeba napsat na papír, čeho se chcete v životě zbavit, co chcete vlastně odevzdat a rozpustit v lásku a světlo. Tam vlastně je nutné, aby došlo k té transformaci opět, protože zase je to jenom energie. Takže když odevzdáváte třeba
nějaké životní situace, které pro vás byly opravdu kruté, že už se tím dál nechcete zabývat. To je jakési odpuštění, že vlastně odpouštíte sami sobě a odpouštíte i těm ostatním, kteří toho byli účastní. Takže vy si uděláte takové odpuštění, napíšete si to na papír, že to odevzdáváte a že prosíte Matku Zem, aby to rozpustila v lásku a světlo. To se dá velice dobře teď udělat, takže kdo můžete, tak to udělejte, protože vám to obrovsky uleví. Taky je dobré možná ten papír přečíst, spálit a potom ten popel vlastně takto zakopat. To jsem vlastně neřekla, tak to ještě doplňuji. Takže to zkuste. Uvidíte, že to bude lepší. Tak, co máte pochopit, tak je tady karta odpoutání. No a právě odpoutání ukazuje na to, že se máte odpoutat od všech těch škodlivých negativních programů, které už vám vůbec nic nepřinášejí a které vás akorát brzdí. Tak to udělejte právě přes to odpuštění a rozpuštění v lásku a ve světlo. Já věřím tomu, že hodně lidí, kteří si poslechnou tady ten výklad a udělají to, tak to pocítíte v tom životě. Skutečně. No a ti, kteří teda máte ten život takový nějaký hodně zasekaný, tak možná bude dobré navštívit nějakého terapeuta. Já třeba dělám hlubinnou terapii na mapování paměti duše. Tam se dá také hodně odhalit tady v tom směru. Ale teď nás zavřeli, takže teď to nedělám. No. Teď spíš dělám jenom ty osobní výklady, ale tam se dá zase zjistit třeba, co je vaším úkolem a další takové věci. Tak, poslední karta je s názvem Kompromis. A ukazuje na to, abyste si byli vědomí toho, že nemáte hrát ničí hry, že se máte skutečně soustředit sami na sebe a být sami sebou, protože jinak vám to nebude ku prospěchu. Naopak budete velice strádat, když uvidíte, že vlastně zase se dostáváte do nějaké role, neříkám všichni, ale někteří z vás, že se dostáváte do role, která vám vůbec nepřísluší a že tu roli hrajete jenom proto, abyste se někomu zavděčili nebo zalíbili, to je jedno. To je vlastně taková politika. Ale taková politika, kdy vlastně člověk přichází o kus svojí duše. Takže zase je to taková výzva, abyste si fakt uvědomili to, že máte teď příležitost pracovat sami na sobě. Neberte to, že nás zavřeli, jako něco negativního. Vnímejte to pozitivně. Vnímejte to tak, že teď máte příležitost udělat prostě doma si pořádek, vyklidit věci, které už nepotřebujete, vyházet všechno harampádí, které už vám nic nepřináší. A věřte, taky se na to chystám. Tak, posuneme se na další výklad. Ten je z karet vědomé duše. No a tady jsem pro vás vytáhla 6 kartiček, na kterých jsou různé afirmace. Já vám je teď postupně přečtu a vždy něco ještě dodám k té kartě. Takže první karta se jmenuje Posvátné místo. A je tu afirmace. V lůně přírody nalézám klid, bezpečí a spokojenost. Z této karty je vyloženě cítit, že byste měli vyrazit někam do přírody, kde se budete cítit bezpečně a dobře. Udělat si tam meditaci, dokázat se propojit s Matkou Zemí, což teď právě v tom úplňku, v tom bíku vám půjde velice dobře.
Uvědomit si, že jste její součástí. Uvědomit si tam tu sounáležitost. A vlastně dokážete se odpoutat od všech těch negativních vlivů, které v té civilizaci na vás číhají za každým rohem. Zapnete televizi a hned už to tam jede, ty negativní energie. A tady pěkně v klídečku, bez televize, ještě nejlepší bez mobilu, si budete meditovat a ztotožňovat se s přírodou. Ta druhá karta se jmenuje Kolo života. A je tady takováto afirmace. Nechávám se vést životními cykly a žiji v naprostém souladu s nimi. To je vlastně o tom, aby si člověk uvědomil, že ta příroda má také jakési svoje cykly, že také má období, kdy vlastně odpočívá, aby načerpala nové síly k tomu, aby pak mohla zahájit nový proces, kdy zase bude od začátku pěstovat, když to řeknu třeba u stromu, kdy ten strom začne vlastně rašit, začnou rašit pupeny, nejdříve listy, potom květy, potom plody, až ty plody dozrají, tak potom je ta úroda, ta sklizeň. No a potom po té sklizni, co ten strom udělá? V podstatě shodí ty listy opadají, no a ten strom odpočívá. Ten strom přes tu zimu odpočívá. A stejně tak my, jelikož jsme živé bytosti, tak bychom to měli mít taky tak. V podstatě bychom měli odpočívat, když to cítíme, že je to nutné. A to je právě tady o tom. Je to o těch změnách, které naším životem prochází, abychom ty změny přijímali pokorně. Ne, abychom se jim bránili, ale abychom to přijímali, protože všechno to se děje z nějakého důvodu a má to svůj hluboký význam. Další karta se jmenuje Bytost živlu ohně. Je tady afirmace. Zapaluji oheň uvnitř sebe, který mě spojuje s božskou podstatou. Tak tady hodně cítím to, že se jedná o tu vnitřní sílu. Je to vnitřní síla na úrovni takové té energie, která vás žene dopředu. Pro některé je to vzkaz. Probuďte v sobě to vaše vnitřní zvíře. Naučte se s ním pracovat. Skutečně to tady vnímám. Pomůže vám to. Protože to vaše vnitřní zvíře je vlastně archetyp, který má každý člověk v sobě. Každý máme nějaké jiné zvíře. Samozřejmě, že se najdou lidé, kteří mají stejné ty zvířata, ale zkuste se soustředit na to vaše zvíře a v meditaci si to zvíře zavolejte a zkuste s ním komunikovat. Ptejte se toho zvířete, jak s ním máte pracovat, co máte dělat. Uvidíte sami. Další karta se jmenuje Jdi za svým snem a je tu afirmace. Jsem tvůrcem svých snů a nebojím se je realizovat. To je velice krásná afirmace. Možná někteří z vás si říkají, že teď to není možné. No tak si aspoň udělejte nějaké plány, udělejte si nějaké náčrtky nebo poznámky a dělejte si vizualizace, které vám vlastně budou krásně ukazovat to, co byste chtěli, to, co je tím vaším snem. Dělejte si vizualizace v pozitivní rovině. Neprojektujte si do těch vizualizací žádné vaše strachy a obavy, ani žádné pochybnosti. Protože v ten moment, kdy tam vyšlete něco tady z toho, co se jmenovala, tak si to zrušíte.
Zase je důležité, abyste měli tu pevnou víru v to, že je to možné. Dovolte si to. Dovolte si to, protože je to možné. Další karta se jmenuje léčení. A teď vám přečtu tu afirmaci. Jsem milující a soucitná bytost a dokážu uzdravovat druhé. No, je docela možné, že některým z vás se nyní v toto období začnou otevírat jejich skryté schopnosti a že na základě toho dokážete pomoci sami sobě a potom díky této zkušenosti budete pomáhat i ostatním. A věřte tomu, že to bude potřeba. Bude to potřeba, protože budí se stále více a více lidí, což je velice dobře. Když si všimnete, tak na té kartě je žena, která drží krystal. Takže pro některé tady mám informaci, naučte se pracovat s krystaly. Teď vám to půjde velice dobře, protože zase se vrátím k tomu a zmíním vám, že je úplněk ve znamení píka. Je to zemské znamení, takže všechno, co se týká zemského elementu, tak bude podporováno. No a krystaly a kameny, to je v podstatě jedna oblast, která do tohoto zemského elementu také spadá. Je na té kartě vidět i medvěd. To je právě odrazem jakési vnitřní síly, že vy budete sami pro sebe autoritou, že vy budete možná i autoritou pro druhé, protože když je povedete svým vnitřním světlem, tak ano, tak to bych to tam vnímala. No a samozřejmě ta žena má na sobě zelené šaty a zelenou stuhu ve vlasech, tak to je právě ta barva toho léčení, to je srdeční čakra. Takže to je nádherná karta. A ještě mi sem jde informace, když si pozorně všimnete toho, jaké má vlasy, tak ona má v podstatě šedivé vlasy. Řekla bych, že je to z toho důvodu, že je vlastně stará, moudrá žena, i byť na to nevypadá, ale je to ta moudrost. Je to ta moudrost, která se odráží i v moudrosti našich předků. A právě teď na ty dušičky je možnost propojit se s tou moudrostí těch našich předků. Takže to zkuste využít a určitě si tady ten úplněk nepropásněte. Poslední karta, která završuje tady tu pomyslnou pyramidu, tak se jmenuje vděčnost. Přečtu vám afirmaci. Vzdávám díky za všechny osoby a věci ve svém životě a za ponaučení, které mi přinášejí. Tak z této karty vnímám nádhernou energii, kterou by měl každý člověk vysílat ze svého srdce, a to každý den, být vděčný za to, co máte. Nereptat na to, co nemáte, ale být vděčný za to, co máte. Když vy budete vysílat tento pocit vděčnosti opravdu ze svého srdce každý den a klidně si napište na papír, za co všechno jste ve vašem životě vděční, to taky obrovsky pomáhá. Napište si to na papír a potom tu vděčnost vysílejte do toho vesmíru. Uvidíte, že se vám to vrátí. Ten vesmír vám to skutečně vrátí, protože tady opravdu funguje ten zákon přitažlivosti. To, co vysíláte, to také dostáváte. Tak, a to by bylo ode mě všechno. Věřím, že v těchto karetních výkladech mnozí z vás naleznou řešení svojí současné situace a že tyto přínosné informace také dobře zúročíte ve svém životě. Výklady karet provádím výhradně intuitivně. Tento výklad je obecný a rozhodně není tak podrobný a přesný, jako je výklad pro jednotlivce.
Výklady karet dělám převážně online po telefonu. Pokud jste ze Slovenska, tak po Skypeu, anebo si můžeme zavolat přes Facebook. Všem svým klientům výklad karet nahrávám na diktafon ve formátu MP3, aby si každý z nich mohl zpětně všechno poslechnout. Je to proto, že člověk si většinou při samotném výkladu nepamatuje klíčová doporučení a cenné informace, které ode mě uslyší. Proto poskytuji svým klientům tento bonus, který je zdarma. Podrobnosti naleznete na mých webových stránkách www.harmonizace-caker.cz v menu v nabídce poradenství a v sekci karmické výklady karet. Objednávky mi posílejte prosím výhradně na e-mail harmonizace-caker@seznam.cz, protože ani Facebook, ani Messenger nejsou oficiální a naším státem uznanou obchodně právní formou. Komu způsob mého vykládání nerezonuje, pak mám pro tyto lidi doporučení, aby si našli jiný YouTube kanál. Jehož obsah bude plně v souladu s jejich chápáním a vnímáním. A aby si tak ušetřili zbytečné vypisování podivných komentářů dole pod mými videonahrávkami. Děkuji za pochopení. A na závěr bych vám všem moc ráda poděkovala za vaši pozornost, za vaše lajky, za vaše reakce, interakce, e-maily, objednávky, za vaše doporučení a recenze. Určitě také za odběry tohoto YouTube kanálu. Takže pokud se vám i tato videonahrávka líbila, nezapomeňte si přidat odběr. Jsem moc ráda za vaši podporu, kterou mi tímto dodáváte, a děkuji za to, že jsem dovršila pomyslné mety 1000 odběratelů. A to jenom díky vám. Jsem moc ráda, že se stále více lidí probouzí a zjišťuje, že jsou součástí velké transformace, která je nutností k tomu, aby se vědomí lidstva přesunulo do vyšších vibrací společně s vědomím naší krásné planety Země. Přeji všem, ať dobře zvládnete tyto úplňkové energie a odpoutáte se od všech programů, které vám již v tomto životě neslouží. Budu se opět na vás těšit u dalších mých výkladů a predikcí tarotových anebo doplňkových karet naslyšenou. S láskou a úctou, Jana Arkana.